Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal senátor a primátor města Teplice Jaroslav Kubera. Dobrý den. Dobrý den. Pane senátore, budu vás tentokrát oslovovat, pane primátore, protože se budeme bavit tentokrát o Teplicích. Ve srovnávacím výzkumu Město pro život Teplicko a vůbec Ústecký kraj poměrně propadl, umístil se na posledním místě. Co vy aktuálně považujete za problém Teplic? Tak ten problém bychom museli zajít hluboko do minulosti. My jsme sudety podobně na tom, jako my je Moravskosleský kraj. E, obyvatelstvo vzniklo, jak vzniklo. Já vždycky říkám, kdybych byl primátorem Hradce Králové a to při vší úctě, tak bych se akorát hádal s Pardubicemi, kdo je lepší a měl bych nohy na stole, ale to samozřejmě oni tam zase mají třeba jiné problémy, které my nemáme, ale ten problém obyvatelstva tam je, vzdělanost je tam strašně malá. My jako město samozřejmě můžeme ovlivnit v podstatě základní školy, protože ty střední školy nám nepatří, ani učiliště ty patří kraji. A nicméně ty naše základní školy jsou, kromě toho, že jsou všechny zateplené, ale to je spíš technická věc, tak jsou všechny vybavené. Takže když se u nás koná nějaké, nějaká konference ředitelů škol, tak jenom zírají, protože všude mají Magnetické tabule, i když jsme nedávno v Radě řešili už i ty tabule, ty interaktivní tabule chtěli i do školky, a já si nemyslím jsem odpůrce toho, technika má sloužit, já sám jsem příznivec moderní techniky, ale nemá nás opanovat a dnes už je to tak, že moje vnučka drží maminky mobil celý den a opravuje na něm fotky, pak je na tabletu, pak je na počítači, ale hlavně pak e, ty děti přestávají komu umět komunikovat. Je to něco podobného jako to naše, e, naše spasení tím, a to už souvisí s radnicí, budeme všechno dělat elektronicky, budeme všechno dělat z domova, jen aby jsme potom nezapomněli mluvit, protože já nejsem na Facebooku, protože já mám face to face, protože na Facebooku by vás takhle krásnou určitě neviděl. Zůstaňme u toho vzdělání. Ten Ústecký kraj je vlastně jeden z krajů, kde je nejnižší procento vysokoškolsky vzdělaných lidí a naopak nejvyšší procento lidí, kteří dosáhli pouze základního vzdělání. Můžete vy z pozice radnice, už jste řekl, že nemůžete, ale co by senátor, můžete dělat nebo činit nějaké kroky k tomu, aby, dejme tomu, se zvyšovala, zvyšoval ten podíl vzdělanosti v Ústeckém kraji jako takovém na Teplicku? Tak my jsme podlehli takovému tomu honění za tituly, tomu říkám, které potom vede k tomu, že už i premiér hledá svoji diplomovou práci, říkal, že až ji najde, tak nám ji ukáže. Vzdělání před hloupostí nechrání, říkal můj předchůdce. Řekl bych to na příkladu naší nové ministrině, která má dvě exkluzivně vysoké školy a řekne takovou hloupost jako, že když zvýšíme úředníkům platy, tak státní rozpočet na tom bude lépe, protože bude vyšší daň zemzdy. To, to tedy mě naprosto šokovalo, že něco takového vůbec řekla. Ale já si myslím, že my strašně podceňujeme třeba například řemeslo. Řemeslo skoro vymírá. A protože rodiče jsou taky natěšeni na to, aby jejich synek měl jeden titul před jménem a druhý titul za jménem a potom třeba nemá práci, tak si nevážíme takové té klasické řemeslné práce, když někdo je dobrý instalatér nebo umí udělat dobře dlaždičky v koupelně. Každý, kdo cokoliv rekonstruoval, tak ví, že je z takový zedník, který to umí, je k nezaplacení. A také je to vidět. Řemeslníci, kteří to umí, tak vydělávají poměrně slušné peníze. Ale my se setkáváme s tím, že rodiče říkají dětem, když se nebudete učit, půjdete na zedníka, jako kdyby, když je někdo zedník, to bylo něco dehonestujícího. Mimochodem, ale všichni jako děti jsme si přáli být i popelářem. To je docela zvláštní. To je pro, prokázáno, že skoro každý kluk chtěl být popelářem, protože se mu hrozně líbilo to ježdění na té, na té stupace. No, ono pak minus deseti už to takové, takové není. Takže určitě by se mělo to vzdělání ty vysoké školy, protože jich je hodně, tak potom ta kvalita trošku trpí a hlavně není, není pro ty lidi místo. V hlavě mají tři úředníky, kteří dávají vyděračské pokuty lidem, kteří prekročí osmdesátku a potom ty lidé chybí někde jinde. My teď například máme obrovský problém s tím, že sice je pěkné, že si každý může zařídit řidičský průkaz kdekoliv, ale my opravujeme budovu, kde se ty řidičské průkazy dávaly a jsme teď vlastně v zasedací místnosti zastupitelstva, kde probíhá ve stanech, v černých stanech, probíhá a focení a e, dávají se tam řidičské průkazy, občanské průkazy. Mimochodem, to je zase taková mánie, jen jsme vyměnili občanské průkazy a velká sláva, jak bude mít s čipem, ale ukazuje se, že bez datové schránky nám ten čip není k ničemu. A Evropská unie už má připravenou další, další směrnici o další vyměně občanských průkazů, kdy i naše milá vláda musela říct, že nejsme schopni během roku opět vyměnit všechny občanské průkazy. Za všimi ale skrytý, sprostý biznis. Ať je to měření rychlosti, e, v Městské policie, ať je to neustálá výměna, ať je to GDPR a další věci, za kterými je skrytý biznis. Kdy já mám podezření, že to je systémový. Že to není jen tak, že někdo chce nás chránit. Nikdo nás neochraňuje. Když chcete aplikaci z Google, tak to chce kontakty, vaše maily, vaše fotky. Takže kde jsme ochráněni? Takže zůstaňme ještě u toho vzdělání. Takže vy to nepovažujete za nějaký zásadní problém, že v ústeckém kraji a na Teplicku je nejnižší procento lidí s vysokoškolským vzděláním. Myslím, to, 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 ne, to no, chápu to, správně. To, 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 ano, ne s vysokoškolským vzděláním, ale určitě ne se základním, zase na druhé straně. Nám by stačilo, kdyby, kdyby řada z těch, kteří nedosáhnou na to vysokoškolské, byly třeba vyučeni. I to je, že ta pracovní místa dnes chybí. Nejenže chybí, chybí lidé, ale chybí dokonce už i materiál. Už začínají mít firmy problém, zase u dodavatele chybí lidé. My teď máme rozdělané opravdu strašné množství investic ve městě a pochopitelně lidi se rozčilují, že na stavbě jsou tři. Tři pracovníci, protože firma se přihlásí do tří výběrových řízení a pak posílá ty tři z jedné stavby na druhou a ty stavby se zdržují. Jeden z problémů ústeckého kraje a vůbec i regionu Teplicko je kriminalita. Nejhorší čísla za celý okres vykazuje lokalita Trnovany, která je označována za Teplický Bronx. Vy jste v poslední době představili novou urbanistickou studii právě na oživení tady těch Trnovan. Proč až teď? Tak my jsme dělali jiné věci, jako my jsme vlastně do poloviny 90, možná do konce 90. let privatizovali. Teprve potom jsme se dostali k věcem, které děláme teď, jako je zimní stadion, jako je rekonstrukce akvacentra, jako je koupaliště, tolik žádané, zejména v těchto teplech a je kolem toho zase, jsou kolem toho politické, politické hrádky. Tam prostě to je jednoduché, ta nejhorší budova v té čtvrti nám nepatří, a bohužel není ani jednoho vlastníka. Nicméně za ní je družstvo, kde ten projekt se týká i toho družstva. My chceme celou tu oblast revitalizovat, tak aby jsme ty vytlačili. Ona taková představa, jako, a to se ptají voliči, co uděláte s bezdomovci. A teď některé strany před volbami slibují, my zbavíme město bezdomovců. A když se jich zeptáme, jak tak si myslí, že takže odvezou jako v NDR 500 kilometrů od města a oni se stejně druhý den vrátí. Mimochodem bezdomovci v Teplicích jenom zcela minimum jsou tepličtí bezdomovci. To město i díky lázním paradoxně, protože je tam spousta arabské klientely, která nemá problém s financemi, to znamená, že broskve načne a pak je vyhodí a ti bezdomovci mají postaráno o docela kvalitní, kvalitní stravování. Takže že se stahují z těch okolních obcí, pochopitelně k nám. Proto třeba nechceme stavět asilový dům, protože okamžitě by to znamenalo, znamenalo, že se začnou ještě více stahovat do té problémové oblasti. Je to mimochodem problém, o kterém se hodně mluví, a to jsou sociální byty. Ony v podstatě neřešitelný, že sociální byty znamenají ghetto že veřejnost vám nikdy nedovolí, abyste takové byty někde postavila nebo uh, zařídila ve středu města, protože veřejnost bude proti tomu protestovat a ty politici nebudou mít dostatek odvahy, aby to udělali a ani by to asi nemělo, nemělo žádný smysl. Takové ty představy některých ministrin o tom, jak my si pronajmeme byty od družstva nebo od soukromníku a tam budeme dávat ty problémy lidi, to jsou představy opravdu naivní. Já bych jenom k tomu řekl, že jsou věci, které nemají, nebo rovnice, které nemají řešení a my si to nechceme přiznat. Problém bezdomovectví je problém a ještě se nenašel vůbec nikdo, kdo by ho uměl vyřešit. A ten problém u nás je marginální proti tomu, co je v Brazílii, v Jižní Americe, to si tady místní lidé neumí ani představit. Co konkrétně děláte pro snižování té kriminality? jestliže můžete vůbec něco dělat pro prostě snižování kriminality? Například to, že já jsem zastáncem toho, aby strážníci městské policie vůbec neměřili rychlost. Je známo, že v Teplicích žádný radar není, přesto tam není nějak zvláštní nehodovost oproti jiným městům. A strážníci mějí dbát, mají dbát na veřejný pořádek. Ale pozor, kriminalita není jejich prioritou. Ta je prioritou policie České republiky a tam bohužel, a to je systémové řešení, ty dva kraje, Moravskoslezský a Ústecký, nemají adekvátní počet policistů. Naopak, ty policisté jsou odvalováni právě do Prahy, protože v Praze je ještě více problémů než třeba v severních Čechách, myslím, s kriminalitou. A ten, ty přídělové, jak bych to řekl, ty přídělové tabulky na policisty, kterých je mimochodem taky nedostatek, tak my děláme opakovaně e, řízení, na, chceme přijímat strážníky, máme na to peníze a nějak strážníci, strážníci nejsou. Nemá nikdo zájem, když přijdou, tak neudělají ani dva kliky. Dalším takovým problémem, se kterým se e, teplice potýkají, je snižování zájmu o ara, Arabu, o teplické lázně. E, jak pocitujete ten e, úbytek Arabů vy v Teplicích? Jako město, město v celkem. Ten příjem jsme dostali, tuším, v loni dividendu, ale ta byla zcela marginální s ohledem na rozpočet. Já si byl, pamatuju, asi 100 tisíc, to je bez ní nás suma. Nás jenom údržba lázeňských parků stojí desítky, desítky milionů korun. Mimochodem, působená v minulosti právě návštěvníky. Ta historie je velmi jednoduchá, to je jenom pro ty, co stále na internetu posílejí ty fotky. Za prvé, to nejsou žádní uprchlíci, jsou to pacienti lázní. My ani nechceme, protože naše základní heslo je nepřekážet a nepodnikat, takže my nechceme ovlivňovat, jak jaké hosty si lázně pozvou, na které, na které, budou jezdit veletrhy, to je jejich problém. A lázně jsou akciová společnost, že sice máme minimální podíl, ale ani nemáme zájem ovlivňovat její politiku. A ta potíše v tom, že vlastně to vzniklo historicky tak, že v Teplicích bylo několik Arabů, kteří studovali v tehdejším Československu. A je to podobné jako s Větnamci. Ti tam taky byli, proto je u nás třeba více Větnamců než někde jinde, protože za nimi přišli, přišli další. My jsme jedinému Arabovi neprodali žádný dům, ale když Čech vlastní vilku, která má cenu 6 milionů a dostane za ní 16, tak se tomu opravdu těžko odolává. Jo, takže ji pravděpodobně prodá. A my Jako město jsme neprodali a to, co se povídá, jak tam arabové něco staví, to všechno se netýká teplic. To se v teplicích neděje, to se děje v těch obcích, které jsou sice satelity teplic, ale teď jsem dneska právě jel jsem okolo těch parcel a zatím je tam mrtvo, nic se nestaví. Ten zájem, abych ještě dopověl tu historii, ti první návštěvníci nebo pacienti byli z arabských emirátů. To byla zcela jiná kategorie, než než jsou nynější, tak jak se mění a ty státy samozřejmě nejsou stejné. Teď je převažují pacienti z Kuwaitu, spolupráce s ambasádou kuwaitskou, i co se týká pořádku, výborná, dostávají letáky přímo v Kuvajtu dostávají letáky u nás. Jaká jsou pravidla chování u nás? Potíž je v tom, že je to jako z turnusy na dovolené. My, když je to naučíme, tak oni jdou domů a přijede další parta. A kromě toho, oni tam nejsou třeba jenom týden, ale oni tam jsou třeba šest týdnů, šest týdnů vlázník. Ale žádný zvláštní problém to není. A ten vlastní přínos této klientely není pro město přímo, ale samozřejmě zajišťují obchodníkům příjmy, i když oni většinou vlázník mají všechno, včetně stravy, takže tam taky, že by šli do več na večeři do města, to u nich nehrozí. Ale samozřejmě nějaká kupní síla to je pro ty místní obchodníky, je to určitě přínos. Poměrně významná kupní síla, takže mě zajímá, do jaké míry je to, dejme tomu, ohrožení nějakého biznisu, podnikání poskytovat, pro poskytovatele služeb právě ten snížený zájem Arabů? Myslím, že, že tak velký význam nemá. Daleko horší problém je, když jsme privazovali bytový fond, tak oproti jiným zemím Evropské unie. U nás je to tak, ale to je obecný problém České republiky. V těch starých členských zemích je to tak, že když někdo je právník, tak má dům a dole v tom domě má advokátní kancelář. Když je lékař, tak má dole v tom domě buď zubařskou ordinaci nebo, nebo to. A když je obchodník, tak má dům a dole má krám. U nás je to tak, že někdo vlastní dům a někdo má u něj v pronájmu krám. A jak mi říkají ty obchodníci, tak oni 25 dní pracují na toho majitele, který bere tu rentu, a 5 dní pracují na sebe ale to je velmi těžké, v tuto chvíli je velmi těžké to změnit. Mělo to samozřejmě být tak, že ten dům si měli koupit, koupit ti, kteří podnikali, ale tehdy podnikatelé neměli o to takový zájem, takže vlastně ty domy získali nájemníci. Stejné je to u té arabské klientely, která bývá velmi často ubytovaná v soukromí a pochopitelně, jak to u nás bývá, nikdo z toho žádné daně, daně neplatí. Nicméně zvyšuje to kupní sílu zase těch českých obyvatel, kteří potom utrácejí. Takže ten nakonec ten, já vždycky říkám, že ex existuje zákon o zachování peněz, který se nelíbí ministru financí. Ani koruna se nemůže ztratit. Je ne všechny koruny, které mají přijít do státní pokladny, tam přijdou. Nicméně obyvatele Teplic to kvitují, že ten zájem Arabu je snížený. Pojďme k dalšímu tématu. Vy jste se rozhodli podpořit ekologickou dopravu a investovali jste přes 70 milionů do hybridních trolejbusů. S tím, že je to levnější než rozšiřování trolejbusové tratě. Jak jste s tímto řešením spokojeni? tak my předpokládáme, že asi do tří nebo čtyř let bude v teplická doprava úplně elektrizovaná, nebudou tam vlastně vůbec autobusy, budou tam v podstatě jenom trolejbusy, proto jsme volili ty hybridní, protože ty satelitní obce, které jsou v blízkosti a patří třeba některé z nich teplicům, jako Hucov, tak by se nevyplatilo tam stavět trolejovou trať, takže ty hybridy vlastně dojedou na kraj obce, tam automaticky sundají klacky a dojedou do té obce a pak zpátky a nabíjejí se samozřejmě přímo z těch trolejí. Samozřejmě potřeba říct celou pravdu. Je to, Trošku poduné tomu, jako když někdo doma pálí pet flašky a šetří a já musím to pit plynem. Někdo musí tu energii vyrobit. Proto já jsem velmi střízlivý k elektromobilitě. Mám na to větu, že nabíjet elektromobil není jako nabíjet mobil. Že například, kdyby se v Teplicích rozšířily elektromobily nějakou větší mírou, tak to znamená znovu celé město překopat a posilovat, posilovat vedení. A už vůbec nesouhlasím s tím, co chce vláda a dokonce udělat teď výzkum na to téma elektromobility, že chce podporovat třeba, že elektromobily budou mít zadarmo parkování, budou mít jiná čísla. Jako ty nové technologie se musí osvědčit sami. A co říkáte na projekt teplické meziměstské železnice, se kterým přišel spolek lokálních dráh, a který by měl vlastně prostřednictvím, jakýchsi vlakotramvají propojit města Teplice, Dukcov, Krupka a Dubí a obce Bystřany, Proboštov, Novosedlice, Ujezdeček a Jeníkov. Tím by vznikla skoro 100 tisícová aglomerace. Jak se vám zamlouvá tento Tak projekt? ta 100 tisícová aglomerace v Teplicích je i bez tohoto vlakotramvaje, ona má spojení pomocí zase krajských, krajských autobusů, ale projekt je to velmi zajímavý, akorát jako tam chybí ta ekonomická rozvaha. Spolek je hezká věc, ale ten určitě nemá peníze, aby to zainvestoval a podle mě je to velmi důležitý propočet, jestli se to vůbec vyplatí. Ono něco vypadá hezky, ale teprve, když to spočítáte, je to podobné jako s tím koupalištěm, které teď v těchto horkých dnech je předmětem dokonce petice a všichni touží, aby se, já bych sám tu tu petici podepsal, protože zámecká zahrada je spojená s mým mládím. Já jsem tam chodil se těmi škvírami dívat na, na, mladé spolužačky, když se převlíkali a to takových nás je. Bylo to úžasné, ale ta nostalgie je podobná, jako já mám s jedním ředitelem Dubského porcelánu sen, že bychom obnovili tramvaj do Dubí, ale je to jenom takový sen, o kterém se nám může jenom zdát. Je to naprosto nereálné. Kdybych nevěděl o tom koupališti, to, co už teď vím, že jsme typovali asi z pěti míst, tak bych tu petici podepsal, ale tam není ani voda. Hlavně nám ten areál ani nepatří a ta cena, kterou nám nabízejí vlastníci, je tak akorát pro kriminalisty, protože kdyby jsme to za tu cenu koupili, tak by nás nejspíš všechny zavřeli. Takže na druhé straně my chceme v každém případě začlenit to místo v budoucnu, začlenit ne za těchto finančních podmínek, ale začlenit ho zpátky. Ale pořád mluvíme o odbornících. My tady necháváme mluvit. A když jsem viděl, jaké studie se musí dělat například na to místo, které já, jako má největší šanci, studie větrnosti, já nevím všeho, že musí dělat a trvá. To velmi dlouho, tak to není na tom. Petice je jednoduchá. Sám jsem kdysi v Dánsku jednu podepsal, ani nevím, o čem byla. Petice jsou taková modla, jako dáme petici, ale ono není nikde napsáno, že petice musí být uspokojena. My jsme teď dostali jednu petici, aby jsme odstranili dětské hřiště, protože děti si na něm hrají a dělají hluk, tak jsme napsali, že petice je nedůvodná. To je taková odborná věta. Jako petice není vše spásná, samozřejmě. Závěrečný účet města Teplice vykazoval k poslednímu dní uplynulého roku zdroje ve přes 1 miliardu korun, přesně 1,16 miliardy korun. Na fond rezerv bylo převedeno 400 5 milionů korun, což by je výsledek hospodaření za rok 2017. V kontextu tady těchto čísel investujete dostatečně v teplicích? Tak samozřejmě, že investuje jenom letošní investice, bude skoro půl miliardy. A opozice nám vyčítala, že až nebudeme mít peníze z privatizace bytového fondu, tak se město dostane do potíží. Žádné jiné město v České republice takovou rezervu nemá. A my víme, proč ji máme, protože tento boom nebude věčný, už se snižují ty prognózy růstu a my jsme připraveni, připraveni na to, až budou horší časy. V podstatě máme rezervu jednoho ročního rozpočtu. I když z něj letos, letos utratíme, vlastně za všechno může moje maminka, protože moje maminka mi celý život tloukala do hlavy Járo na spořci a pak si kup. A já se tím řídím i na městě a ono to opravdu funguje. A jsme připraveni i na ty horší časy, které přijdou. Ale co do investic, když bych se podíval do rozpočtu, tak my kapitálové příjmy v roce 2018 máme 1 milion a letos investujeme 952 milionů. Takže investujeme až skoro moc, protože zase tepličané musím jim poděkovat za to, jak se chovají. To město je totálně rozkopané, dělá se veškerá ať jsou to kanalizace, rozvody internetu a pochopitelně zejména řidičům to působí velké potíže, ale vyrovnávají se s tím bezvadně. Mám na vás poslední otázku, poprosím vás velmi krátce. Budete už po šesté obhajovat post primátora Teplic, po třetí post senátora za Teplicko, co jste ještě za tu dobu nestihl? Teplic jim dát. Nestihl jsem, mimochodem je to zrovna to koupaliště, ale my jsme v podstatě nestihli ani tu rekonstrukci akvacentra a ani tu výstavbu v zimního stadionu. Ty už měli dávno stát, ale to nebylo na vině ani peněz, ani chuti, ale víte dobře, jaké jsou naše stavební předpisy. Ve chvíli, kdy vám nějaký ministr říká, že ten nový stavební zákon bude jednodušší než ten minulý, tak se můžete spolehnout, že bude ještě horší. Takže ta příprava, já to řeknu jednoduchou větou, máme příliš mnoho kulatých razítek. Kulaté razítko znamená, že když se ten, kdo ho vlastní špatně vyspí a nedává vám závazné stanovisko, tak neuděláte vůbec nic. Mým cílem, a to se mi právě ještě nepodařilo, je změnit ta kulatá razítka na hranata, aby ten, kdo něco vám chce na tak aby vám to musel také vysvětlit. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Jaroslav Kubera. Děkuji, že jste přišel. Díky, hezký den.